Dobrý den, já se jmenuji Eliška Anna Kubičková a jsem makléřka sítě Remax. Dnes bych vám chtěla představit velmi zajímavý byt o rozloze 3+KK, který se nachází v obci Nižbor ve Středočeském kraji poblíž Berouna. Půjdeme se nyní podívat na videoprohlídku tímto bytem. Prostorný byt 3+KK má atypické uspořádání. Na moderní, dobře vybavenou kuchyň plynule navazuje jídelní kout a obývací pokoj. Všechny tyto dílčí prostory jsou součástí jednoho velkého prostoru, kde je dostatek světla i místa. Po pravé straně se nacházejí dveře, které vedou postupně na toaletu, do koupelny a do 2 ložnic. Jedna z nich v současné době slouží jako dětský pokoj. Z oken bytu ve 2. patře je dobrý výhled na okolní krajinu a také na památky, což je především zámek a hvězdárna. Byt je vhodný jak pro trvalé bydlení, ideální například pro rodinu s dětmi, tak také pro rekreaci nebo případně i pro podnikání v turistickém ruchu. Obec Nižbor leží v malebném údolí řeky Berounky poblíž okresního města Beroun a je dobře dostupná také do Prahy. Přes menší rozlohu je zde potřebná občanská vybavenost a služby a výjimečná je zejména poloha nedaleko hradu Křivoklád. Přímo v obci se nachází zámek, Stradonice, jež jsou součástí Nižboru, mají keltské hradiště. Proslulá sklárna je dosud v provozu a zároveň si ji lze prohlédnout jako památku na komentované prohlídce. Romantické místo láká i umělce. Ve zrekonstruované hvězdárně našel klid na práci módní návrhář Osmany Lafita, herec a moderátor Tomáš Hanák zase provozuje oblíbenou výletní restauraci vytvořenou z železničních vagónů. Příroda, možnosti sportovního vyžití, památky a kultura dělají z Nižboru ideální místo pro život. Já tady mám teď paní Lídu, která žije zde v Nižboru již 10 let. Já bych se vás zeptala, co se vám tady v Nižboru líbí a proč byste případně doporučila toto místo k bydlení dalším zájemcům? Dobrý den. Nižbor je nádherný tím, že je tady veškerá občanská vybavenost, je tady škola, školka, obchody, máme tady vynikající restaurace a je tady teda nádherná příroda a samozřejmě řeka Berounka. Je to tady opravdu moc krásný. Já vám děkuji a můžete se sami tedy přesvědčit, že má paní Lída pravdu, přijít se sem podívat do Nižboru a případně si rovnou objednat prohlídku bytu, a to na telefonním čísle 731 869 836. Budeme se na vás těšit.